Nice. My máme výplachu, no můžeme proplavat. No, a co dál? Chtěl najít nějakou vesku. Chci se pojít po vesnici. Já vím. Vlastně to podobně jako o veska. No veska, no, vesnice. No, vesnice, ale jakože ovečka. No, to bych řekl ovca, ne? Jo, tady jsou monumenty, tamhle třeba přilba. Jaké jsou monumenty? No, to vypadá jak... Kravomůrky? Ne, kravomůrka seš ty. Přilba rejzíře. Dávka týdne. Dívej, a to je tady šílený jako, to prostředí. To je tady šílený, to prostředí úplně tady. Vlastně to, tady cítím blbě. To normálně, člověk by z toho měl mít strach a začalo pršet. Já to nevidím, protože jsem v nedru, jo. Máme... Pořádně jsem rozkupl. Hele, máme to, sugar caney, asi ne vy. Někde byly. Tak já je vezmu. Kurce, meč mám, tak pojďte, jdete na porážku, holky. Je, zombík. Kde seš? Venku. A teď my máme ovce. Já vím, ale já chci na maso. A ten proč máš? A tam sobí. Hotovo. Jednoduchý cyklus. Už jsem ji zabil jednu. A už jdou po mně. Jdou po mně, jdou. Jo, tady jsou samý skaliska, to můžu se na druhou stranu. No, tak vysoký ping, že nevím, jestli se ty zombíci hejbají, nebo ne. Au. Hejbaj se. Na skeleton. Okay, mapa. Teleport. To nejde! Já se nemůžu teleportovat. Klikneš pravým na to, kde se chceš teleportovat a dáš teleport here. A neviděl jsi, teďka se podívej do chatu, co mi to napsalo, ej? Já to nevidím. Aha, tak to vidím jenom já. Já teleportovat rychle. No mně to nejde. Unknown, incomplete command, error, bla bla. No a teďka jsem zapomněl. Ale tam je teleport here. No teď jsem dal rychle se teleportovat, asi ne. Ale ne, to je teleport tady. Je teleport tady, here. Teleportovat na waypoint a když kliknu někde bokem, tak teleportovat rychle. No a to mi napíše, že prostě ten příkaz nefunguje. No. What? Nebo jo? Ne. Ne, nefunguje. No, já to mám 105 metrů domů, když to nenajdu. A je ještě noc. A samý skeletoni. Já jsem zapomněl, kde to. Že jsem se vynořil, už to mám. Do vody. Dole, nech mě. Au. Doufám. Nebo jsem mrtvej. Vole, je tady něco. Chceš portnout? No, dělej. Mě to zabijí. Já nemůžu. Uj. Dík. Mám tak vysoký ping, jo. Nice. Tady, 4. Ale já mám ještě tohle. My máme dřevo. My máme.
Ono není... Ono není nic. Se tam stoupnu. Tak dolů to se dostanu. Fajn. A já jsem chtěl... Plenky. Hop. Jeden stůl. Dělej, já už potřebuji ten batoh, aby jsme měli. Bylo to zvencnu. A co se tady celou dobu snažím? Já vím. Celou dobu ani kůži. Já vím, že jo. Krávy jsem zatím nepotkal. Oni jsou to krávy prostě. Vidě, máme jako farmu. Já vím. A měli by jít stříhat, jestli jsi to tam přidával. Vlastně nepřidával, to jsem ti neříkal. No, neříkal. Stříhat krávy. No, nějak kov to je, nevím co. Mně by to eventuálně možná mohlo fungovat. Co mám ještě za materiál? Jo, diorit. Bude potřeba. To je ten nejvyšší strom, co jsem tady viděl. To ti pak pošlo, jo, malý video. To fakt vypadá jak helma od rytíře. Tam, co jsem byl. Myslíš včelu s tím? Ne, jako myslím horu. Aha, hora. Má to i dokonce tu přilbici. Přilbici? Akordes. Nevadí. Jej. Myslel, že nemám, tak to udělám takhle. To si fakt jako... OK. Počkat. Teď budu potřebovat celý. Mi dochází místo hery. Jo, dobrý. Jak je to možný? Bude divný. Co bude divný? Mně se to líbí. Kdybys to viděl, jak to vypadá. Nebo možná uvidíš gameplay. Takže, já tady hodím čistu. Tak. Underbreaky. Máme první filtr. Nice. Stačí ho dát na úplně to nejvyšší bedno a pak už to můžeme posílat trubkou, že jo? Mhm. Což bude super. Tak můžeme udělat ještě jednu věc, kterou chci udělat. Tak. A... Protože nefungujou ty tesserakty. Viděl jste nám, jak hrajou na mineru a mají to tam. Třeba ten, Mety. Nebo jak se jmenuje, přesně. Jaký Mety? Mety 88 nebo jak to je? Maty. Maty. No, já říkám Metis. Proč nevím? No, stane se. Hele, diamant. Jak jsem to pořešil? Jo? Jo, do skladu. Vydrž. Tady chci jenom dodělat tu jednu stranu. Je? Aspoň.
No, paráda. Ježkovi oči, teď jsem to zboral. Okay. No tak. Okay, už nemám bloky. Tak, sklad nahoru nebo dolů? Nahoru. Nahoru. Ještě vejš. Našel dolů. No. No, tady jsem. Tady hodím šutr a tady hodím krajinko obsidian. To no. Počkej, jsi to udělal blbě. Tady, tady jde krajinko obsidian a tady jde popr. No tam můžeš pak dát jako filtr cokoliv, že jo? No. No. Ale já myslel, že ty hopry budeš dávat takhle, aspoň jsou tři řady. Víš? To máš teda jenom pro zkoušku, jo? Jo. Okej. No, jinak ti to třídí tři věci najednou, abys věděl, jo? Čtyři. No tak čtyři, no. Což je dobrý, ne? Mm-hmm. Pak se to dá rozbít ještě z ty jedny bedny a tak dále. Mm-hmm. No to má moc možností. Už ty brýličky jsou skvělý. No ale já je nemůžu mít. Tě, počkej, když, je, když bych si je nasadil. Máš rytířskou helmu. No nebudu to řešit teďka. Tak. Jo, tady máš ty sugarcane někde zasaď nebo uklič aspoň prozatím. Jo, hází mi to na dvě, na dvě místa. No na tak... Česká vedle Česká. Sorry, jo. Jsem zaspal. Oj. Je tady něco za stovku v tom shopu? Ne. Monokl? Monokl za kilo? Ne. Ne? To je škoda. Kde seš? Dole. Stavím. Hele. Jo, ty vlasy, no, ty si můžu nasadit taky. Tam je spousta věcí, teďka tam ještě přibyly nějaký novinky zadarmo, jak se na to podívej. Těch 900 se vyplatí. Jo, má dvě barvy, já mu ho můžu mít růžovej. Já ho mám asi jenom modrej. Se podívej na něj. Když si dáš, jestli tam je možnost edit, a najedeš na něj. No, jenom give to friends. Aha. Tak asi kvarc dneska nenajdem. Jo, tady to jde vidět, u Fire Swordu. Že je může být fialový, červený, zelený a červený. Tak ty máš trojbarevný, já mám dvojbarevný. Já nemám. Jau, silver fiško. Ty vole, help. Potvory. Musíš podpálit. Já ji nepodpálím, nemám čím. Nemusíš do ní, nehituj do ní. No, ještě uhoříš. Jo, to dřevo nehoří, no? Bude. No to dřevo nehoří, pokud já vím, no. No. Okay. Ty jo, ale dobrý bordel. Ani topec se s tím nedá. Ne. Jak já? Co? Co? Co?
už se to rysuje, tyhle. Mám ještě... Ježíš, nemáš ještě dost kvarců? Mám 26, no. Tak mi je prosím tě dones, jestli budeš tak hodnej. Dívej se na ten výtah. Nemůžu. Jo, dík. A jo. A kde se tady brali? Podle mě někde blízko ten end? Není. Není. Se normálně spavnuje. Nemáš nějaký suroviny, které bychom mohli přepat? Jo, mám. Tady stack a... A půl, stack a čtvrtku koblu. Ježíš, ale já myslím, měl něco jako třeba copper nebo iron. Ne. Mám jenom maso, jestli... Chceš maso? Na. To můžeš přepíct. A kobl chci taky. Hej, kde jsem sebral nether quartz? Ten jsem ti hodil. No ale já ho teďka nechcu. Takže to je ten quartz, co jsi chtěl. No jo, ale já ho chtěl natěžit, ne? Že mi ho dáš. Ježiši, umíněnej. Tak já chci nahoru, ale... No. Jo, tady máš ještě... Počkej... Tady máš ještě něco. Moment. Máš tam diorit. Dík. Já už to sebral. Jo, už ho má. Už ho nacuc. Násoska jedna. No, teďka by to tady chtěl nějaký světla do prkeny v hrady. Tak, blast furnace. Tady hodím dva tuto. A tady začnu dělat dřevěný uhlí. Jo, to budeme muset. Dík lak a odpojí se. Ale zatím jsem rád, že to teďka jako šlape, jo. Ale radši se o tom bavit nebudu, víš jak to je. Osvětlit malinko. Kolik mám torčí? Já už nemám torčky zase. To je na prd. Já vím. Člověk si říká, kolik toho má a ono na nic, najednou nic, že? Tady díra. Přidáme tady nějaké drely? Musíme se na to... Ruky? Musíme se na to podívat, hele. Jako... Už ty hemry jakoby štvou, jak nekopou ty irony. Nejlepší by byla tartla. Ta se dá dobře vyrobit a vytěžit jí cokoliv. I bedrock? Bedrock ne, ale jako vidíš. Materiály. Myslím, projede to lávou, neschoří to. Víš co? Tak je ten item. No, já jsem... Tu se podívat. Máš čas? Jo, teďka už jsem dostavil stěnu, ještě si tady dám... Pojď dolů po tom žebříku. Dolů po žebříku. Úplně dolů. No, už lezu.
No už jsem dole. Viděl jsi tady tu část? Ne. To jsi teďka postavil, že jo? No, to se teďka objevil. No. A co tam je? Iron. Hodně ironu. Hodně. Goldy. A jo? Hej, tak to je hodně velký. No, teď celá ta, jak se to říká? To je ležící zajíc s nějakým divným ocasem. No, tak se podívej na mapu, když si to otevřeš. Takhle jak já stojím. No. Mně to připadá jak už zajíc nějaký takovej. Zvláštní. Počkej, a tohle v těch dolech jsme byli? Nebo nebyli? V tom mineshaftu, já bych řekl, že ne, hele. Je tady... To mám vědět, když jsem tam nebyl. Tak to je tady naproti, že jo? Já se tam dojuknu. Tak jo, páni a dámy, já se s váma loučím pro tento stream, já bych řekl, že to snad bude stačit a zase příště, mějte se, Dome, ty se rozloučíš aspoň hlasově. Ahoj. Ahoj.